Hezký večer, právě se nacházíme před blokem 12, kde se koná tradiční soutěž v dabování. Týmy se zde utkají v improvizovaném dabování známých seriálů. Večerem vás ráda provedu já, Klára Budešová. Pojďme se na to podívat. Nechtěla bys třeba funkční mikrofon? Ahoj, já vás opět zdravím na Dubbing Contestu 2014. Za chvíli budeme začínat, ještě čekáme na to, abyste si dali poslední panáky na kuráž, než se do toho pustíme. Studenti dabují nejslavnější, nejznámější seriály. A dabují je po svém, dávají tam svoje hlášky. Budou to samozřejmě ty nejlepší seriály, jako je Beverly Hills, Dallas, bude tam nově Cobra 11, Colombo a takové ty pecky. Máš to kafe aspoň černý? Ne, není černý, jako tvoje dítě. Cože to pořád měl černýho? Jdi do hajzlu. Tohle jsem ti nakreslil, je to tvůj portrét. Wow, no... Nevypadá to moc jako já. Jsou to dva tvoje portréty. Porota je publikum, takže vlastně ty si volí, kdo postupuje dál a zvolí pak nakonec toho nejlepšího. Vyhlásím 3, 2, 1 pro Šarky teď! OK, vidím tady druhou modrou. A ti, co neumí plavat, teď! Jak se cítíte teďka po prvním kolem? Bude to tvrdá konkurence? Hele, tak letos je málo týmů, nicméně konkurence je pořád velká. Jak jsme viděli v prvním kole, nebyla to žádná sláva. S odřenýma ušima jsme se dostali dál a teď na to vlítnem. Druhá lajna to rozjede jako minulý rok. A jaký je váš výběr do druhého kola seriálu? No, výběr je Pobřežní hlídka, což je klasika, na které jsme strávili mládi. Pěkně mě bolej kozy. Jo? A jak to vůbec snášíš, tu operaci na ženskou? Ale není to tak hrozný. Ale musím používat tenhle krém, aby mě nebolely nohy. Tenhle krém vůbec není dobrý. Tenhle je mnohem lepší. Když je přeoperovali mě, vzala jsem si hnedka tenhle. Jo? A jak ji používáš? A jaké jsou ceny pro vítěze? Máme tady trička od Subformu, potom máme lístky na Zlínský filmový festival, loď od Red Bullu a samozřejmě nesmí chybět zlatá soška z Leanwoodu, takže tu máme taky. Gratuluji vám k vašemu druhému vítězství, jste obhájci z minulého roku. Jaký jsou vaše dojmy? Bylo to těžší než minulý rok nebo právě lehčí? To těžko říct, jestli to bylo těžší, lehčí. Konkurence je vždycky nějaká a letos se nesešlo moc týmů, nicméně konkurenti byli, takže jsme rádi, že jsme vyhráli a super pocit. To byla soutěž o nejlepšího dabéra z celého Zlína. Pro televizi Neon, Klára Burešová.